Vítejte na videosemináři. Tady doktor Hoffman. Odebírejte a lajkujte. Pojďme na to. V předešlém bylo hodně hovořeno o nástrojích, jak strategie dosáhnout. Charakterizovali jsme několik marketingových mixů. Jeho součástí byl vždy propagační mix. Pokud ho porovnáme s komunikačním mixem, tak propagační mix je o něco užší, je součástí širšího vymezení komunikačního mixu. Do propagačního mixu spadá, jak jsme se zmiňovali v předešlém, reklama, advertising, publicita, public relations, zkráceně PR, za třetí podpora prodeje, sales promotion, za čtvrté osobní prodej, personal selling, a za páté sociální sítě, sociální média, social media, social networks. Komunikační mix těchto pět bodů propagačního mixu ještě doplňuje o dva. Šestý přímý marketing, direct marketing, a sedmý bod sponzorování, sponsoring. Autorem komunikačního mixu byl v roce 1998 Jeremy McCarthy. To už známe. V roce 1960 totiž sformuloval klasická 4P. Product, Price, Place, Promotion. Schéma psané v jazyce tak příznačném pro marketing, v jazyce anglickém, nám ukazuje, jaký jsou různé části propagačního mixu, tedy těch prvních pět, advertising až social media, proporcionálně rozvrstvené. Mode of communication, tedy způsob komunikace u reklamy, u advertising, je indirect a impersonal, nepřímá, neosobní. Co se týká komunikačního modu u public relations, u publicity, je také obvykle nepřímý, neosobní. Ovšem u sales promotion je tomu ještě stejně a u personal selling, u osobního prodeje, je už komunikace přímá, direct, face to face, tváří v tvář. Social media, na sociálních sítích můžeme komunikaci považovat za nepřímou, ale rychlou a s jistou naléhavostí, instant. Komunikační efekt je u reklamy velmi nízký. Je tam nízká kontrola nad situací. U public relations je střední, podobně tomu u sales promotion, podpory prodeje, ale u osobního prodeje, personal selling, už je velmi vysoký a u sociálních médií střední. Amount of feedback, zpětná vazba, je u reklamy malá, podobně tomu také u public relations a osobní a podpoře prodeje. Naopak u osobního prodeje, personal selling a social media, je veliká. Máme tam velkou naději, že se dozvíme, jak naší komunikaci vnímá také zákazník. Rychlost tohoto feedbacku je naprosto bezprostřední u social media a u personal selling, tedy na sítích a v přímém osobním prodeji, zatímco různorodá u sales promotion a velmi spožděná u public relations a advertising. Směr našeho sdělení je jednostranný u advertising, u reklamy. Podobně tomu je také u PR, public relations. Pokud se však hovoří o podpoře prodeje, sales promotion, je tam většinou jednostranná. A oboustranná se těší personal selling a social media, osobní prodej a networking na sociálních sítích. Dokonce můžeme říct, že u sociálních sítí může být taky multiple ways, tedy mnohostranná.
Kontrola nad obsahem sdělení je úplná u reklamy. Tam je připravena dopředu. U public relations není kontrola nad obsahem sdělení, protože my nevíme, co si veřejnost o nás šušká. Sales promotion, podpora prodeje, tam je kontrola nad obsahem. To děláme my jako autoři tohoto sdělení. Personal selling také, tam osobní prodej přímo říká, vychází z face-to-face komunikace a máme ji plně pod kontrolou. A u sociálních médií se již různě ohýbá podle zvoleného média, podle zvolené sociální sítě. Většinou tam ovšem kontrolu nad obsahem sdělení a jeho dalším vývojem nemáme. Také dobré připomenout určitou digitální stopu, kterou každý z nás v novém tisíciletí zanechává, a ještě nikdo neví, jak konkrétně bude taková digitální stopa v budoucnosti používána. Kromě reklam, kromě marketingu, kde už to probíhá. Dále můžeme vyčíst identifikaci sponzorem. Tak v reklamě existuje, je přítomná a sponzor nás vidí, můžeme se tam s ním ztotožňovat, u public relations není přítomná a u sales promotion, podpory prodeje, i u osobního prodeje, personal selling a u social media je přítomná. Rychlost dosažení velkého publika je veliká u reklam, advertising. Je také velká u sales promotion a u social media. Obvykle rychlá je u public relations, u publicity. A velmi pomalá dosažitelnost velkého publika je u osobního prodeje. Tam chodíte od domu k domu, face to face, přímo komunikujete se svým zákazníkem. Flexibilita sdělení je u reklamy nižší. Protože říkáme stejný vzkaz všem členům publika. U public relations máme přímé sdělení pouze mezi členy veřejnosti. A my nemáme žádnou kontrolu nad tím, co si povídají. U sales promotion sdělujeme podporu prodeje stejný obsah různým cílovým skupinám, čili už je to něco lepší než masivní reklama. U osobního prodeje je naprosto krásně ušitá na míru potenciálnímu kupujícímu a u social media je určitým způsobem možné jí cílit. Máme tu jisté příležitosti, opportunities, a ty je potřeba využít. Nástroje jsou nové, moderní a je třeba se s nimi naučit zacházet. Teď je čas se rozloučit. Odebírejte a lajkujte. Naschledanou příště.